No já myslím, že je dobré taky trošku ignorovat věci, které, jak vy říkáte, vyplývají z toho, že se někdo zbláznil. A jestliže někdo den po volbách navrhne, aby předseda strany byl vyřazen z vyjednávacího týmu, pozor, tak se podívejte, že vás bude informovat o těch jednáních. To je fajn, jako já jsem... No, to se mi líbilo, že vás jako nezahodil úplně. Ne, tak mě to taky potěšilo, ale myslím si, že to je důkaz šílenství. Když vyřadíte předsedu strany z vyjednávacího týmu, tak je to důkazem z toho, že jste se skutečně v té politice trošku pomátl. No, pomátl, nevím, podívejte, ten Hašek, ten se vyvíjí dlouhodobě. To je ta Milenka. Co si nechal dát, Knírka? Jednak ten Knírek, on vypadá, že ho má nalepený, i když je asi pravej, že jo? Ale toho nějak symbolizuje. I s tou Milenkou tam je nějaká aféra. Víte o tom něco? Tam je ta nějaká pracovnice, sekretářka, že jo? Odměny. Nagijovka dvě, hele. Ne, já... Ale brněnská verze. Já myslím, že o tomhle ten spor sociální demokracie není. Ne, já vám jenom říkám, že až se vyvíjí. Pak je tam ta diplomka, kterou udělal někde v tom Sládkovičově. Víte, kde to je, Sládkovičovo? Sládkovičovo je na Slovensku. Ano, a víte, kde tam je? Ne, to neví nikdo, ale... Tu diplomku nechtěl nikomu ukázat a víte, o čem je? To je diplomka na to, teda diplomka, to je doktorská práce na doktora možná, práv. Možná je to chyba, já teda nejsem úplný znalec Michala Haška. Já jo, od předejška. Tak ta je o tom, to je doktorská práce na doktora práv a zaobírá se problematikou družstva. A Hašek tam říká, že on by navrhoval na začátku větší vklad do družstva. No, čili i tohle tam je takový, čili on se vyvíjí delší dobu takovým, bych řekl, českým politickým způsobem, ale na druhou stranu vy pak máte ve zvyku nám říct, že výkonný výbor rozhodl, že pan Hašek tam zůstává a on řekne, dostal se mandát, silnej, pro mě bylo 32, proti bylo 24 a je vymalováno. Ale my si po tomhle maléru žádnou takovou komedii nemůžeme dovolit. Ne. Já myslím, že ne. No počkejte, a teď tam jsou jeho příznivci, že jo? Určitě. Jich tam dost. Hmm. Jsem čet, na Facebooku jsem je sledoval a tak. A oni se tam houfují, protože říkají, že vy jste s kalouskovskýma havlistama. Pak jsou tyhle ty varlatáři. A prostě je tam několik skupin, který k vám mají výhrady zásadní. A ty jsou právě s Haškem, čili pak bude hlasování a on bude říkat, že sice nevyhrál, ale silný mandát, protože pro ně hlasovalo 232 vašich členů. A jinak možná s tím Kalouskem. Mně to připadá docela legrační, protože myslím si, že v těch minulých třech letech, kdy jsme byli v opozici a Kalousek ve vládě, tak těžko byli dva lidi, kteří by se víc hádali, než jsme byli my dva s Kalouskem. No, ale to oni a představa, jak se někde držíme za ruku, je absurdní. Ne za ruku, ale třeba si někde povídáte v nějakém sklepení, že jo? Oni to berou, že to kujete hodně hluboké, pikle. No, hodně hluboké. Že kujete pikle, jako. No a takže do toho 10. vy vlastně ty politické jednání vést nemůžete, protože nevíte, taky kde budete, že jo? Je to tak, do 10. se žádná seriózní jednání teď vás nebudou. Ale rozumíte, on pak řekne, že ale se rozhod, protože ono, že takže, a že jmenuje tohohle a onohle. Vy furt opakujete, že on řekl, že jmenuje, tak ale potom... koho mu doporučí vedení vítězní strany. No ale on řekne, že se to změnilo, protože nevěděl, že vyhraje tahle strana. Ale potom musí mít koule celá sociální demokracie. To aby, si neumím představit. Aby tohle byla super zvládna. Hlavně u těch poslankyň si to vůbec neumím představit. Teda u některých, jo. Tamto. Tamto potřeba nebude, ale když prezident se rozhodne jinak, než se rozhodne vítězná strana, která bude schopna sestavit vládu, tak ta vítězná strana musí říct, pane prezidente, zatím tady ještě máme parlamentní demokracii, není prezidentský systém a musí na tom svém rozhodnutí trvat. No ale jak ho prosadí? Prosadí ho tak, že prezident má první dva pokusy a ten třetí už je na parlamentu. Čili ta cesta podle ústavy tady existuje. A já doufám, ale že... Počkejte, on má první dva pokusy a není řečený, jak mají být rychle za sebou. To zatím není. Čili letos a druhý na přes rok. To je ta chyba, že se to neschválilo při změnách ústavy v minulém volebním období. No ne, ale počkejte, prezident je sociální demokrat původně. Původně ano. A tady proto, Hašek s proto, Tejcem, a to říkají levicoví poslanci, se sešli s levicovým prezidentem. Na standardní schůzce. Na standardní schůzce a hlavně zdůrazňují, že to byla levicová schůzka na levačku. A čili
Já jsem zase levicový předseda levicové sociální demokracie, takže bychom se s panem prezidentem mohli porozumět. No a máte tam dostatek lidí, kteří jsou schopní vůbec jako nastoupit do toho vedení, aby ta sociální demokracie působila jako regulární strana po téhle šlamastice? Já si myslím, že jo. Teďko to teď nemůže být tak, vy jste zvyklí, že místo Jardy Karel, Tajlebe, ten čeká 8 let. To musí mít design, jako, že to je razantní. Souhlas a já myslím, že pro nás je to taky docela velká příležitost. No. Některé věci, které jsme si říkali fajn, budeme jednotní, pomůže nám to ve volbách. Ukázalo se, že jsme si to asi měli vyřešit před těma volbama. Takže teď je to příležitost sociální demokracii změnit. A počítáte s tím, že oni řeknou, to pojďme to udělat razantně a vyrazejí vás? Takhle to může skončit. Může, no. Revoluce požírá své děti, ale pokud to sociální demokracii změní k lepšímu a tyhle věci už se nebudou opakovat, tak proč ne? No a teďko teda oni se omluvili, teď se čeká na ten váš výkonný výbor, jo? Ano. Jo. Už je to jenom pár dní, 10. listopadu. A ten rozhodne definitivně o vyjednávacím týmu? Ten rozhodne o tom, kdo povede sociální demokracii. Kdo povede sociální demokracii? Aby nebyly ty pochybnosti, jak jste se ptal na začátku, tak no. Abychom se každý den nemuseli znovu ptát. A pak bude vyjednávací tým a začneme jednat o vládě. Mm-hmm. Taky zajímavá věc, do té vlády se teď skoro vůbec nikdo nehrne. Nevím teda proč, jestli by to bylo tím, v jakém stavu je země. Jako myslíte v sociální demokracii nebo politické strany? Ne, teď myslím strany. Z těch stran, které získaly hlasy a jsou v poslanecké sněmovně, protože já jenom slyším, když jednáme a začali jsme nějaké předběžné konzultace, tak všichni říkají, my zůstaneme v opozici, běžte do vlády, my radši zůstaneme v opozici. No tak dvě strany jsou nový, to má svou logiku, že jo, ANO a no, Úsvit. Tak když si vzpomenu, jak dopadly Věci veřejné, tak se jim nedivím. Ne, tak ty jsou nový, no a starý jsou levo-pravo, čili to je problém se domluvit, že jo. No a mezi tím vy jste ztroskotali sami se sebou. No ale na druhou stranu, přece jenom na rozdíl od Jiřího Paroubka v roce 2010 máme šanci se s někým domluvit. To no znamená, měli jste ji po těch volbách. A já doufám, že ji pořád ještě máme. No. Ale nesmí to trvat moc dlouho. No počkejte, oni budou teďko první průzkumy brzy. Kolik typujete? No já typuju, že za ty průzkumy kolegu budeme moci velmi pěkně poděkovat. No řekněte číslo. Tak já vám řeknu svůj my jsme ve volbách dostali 20%. No jo, může to být 15, může to být 10, jako reakce veřejnosti na to, co se stalo. Já říkám 9. Tak, doufám. Ale spíš je možný i 7. Doufám, že se pletete. Doufám, že se pletete. No ne, a co budete dělat, se objeví 7? No tak... A volby, jdeme do voleb. Průzkum je 7 a jdeme do voleb a je tu nová strana, jaro, jablko, já nevím co. Ano, jasně, podzim, zima. No, podzim, zima. Bude to výborné. Celý rok v parláči, jdeme. Bude to úplně výborné, protože v téhle zemi je tolik problémů, které je potřeba začít řešit. Že pustit se do předčasných voleb je přesně ten druh šílenství, o kterém jste mluvil. Půjdeme z jedních voleb do druhých. Ale... A bude tady sedět vláda Jiřího Rusnoka s panem ministrem Žákem ještě rok, dva, tři. No, je to možný, ale druhá takže, věc je... Takže to ahoj bylo trochu předčasný. Ne, to je ahoj na 5 let. No ne, ale druhá pravda je, že když to nejde, tak to nejde v politice. Když nejsou ty hlasy a nedá se to dohromady. Výzkumy jsou jedna věc, ale v parlamentu máme 50 poslanců. To je slušný základ pro příští vládu. No měli jste. Máme. Ano, chce ty podpisy, oni jsou naivní, protože jsou noví. Jako podpis od Haška je mi k čemu? Já myslím, že se může podepsat úplně celá poslanecká sněmovna. No a k čemu vám jsou ty podpisy? Důležité bude hlasování potom o nové vládě a čím dříve ji sestavíme, tím lépe. No a to začnou chodit na záchod a takový to. Nemocnej ráno zavolá, že je, že jo. No. Takže na preference se teď musíme psychicky připravit. A... jo, takhle. Ráno tabletu a podívám se na preference. Aby nás to nerozhodilo v těch koaličních vyjednáváních. No a máte nějaký pojem o té atmosféře mezi těma běžnýma voličema, jak se tak tvářejí? Myslíte si spíš, že jsou spíš pro vás? Naši běžní voliči a naši řadoví členové, jo. Spíš že to, co mi chodí jako maily a SMSky od těch lidí. No to chodí vám, ale vy nevíte, co chodí Jaškovi a Škromachovi a těmhle, že? No oni mi to občas pošlou v kopii, takže trošku když to tuším. Škroma byl furt u Bazek a všechno a teď nic nedělá, jako žádný. Ne, ty nálady jsou podle mě jednoznačné a na tohle nikdo skutečně mezi našimi voliči a řadovými členy není zvědavý. Jo. No tak budeme doufat. Ono je to pro nás důležitý, bohužel pro všechny. Je to pravda. A on to vykládal svý sestře úplně stejně, jsem zaslechla pak. Jakože to bylo, jak jsme se podívali, jako nějaký, já nevím. No. A vy tam mi popisujete, že jste tam vlastně šla jenom náhodou, že? Náhodou, toho no, náhodou. Ale tam jsem si všiml třeba v jedné větě, je to tam tak nenápadně schovaný, kdy on se ptá, jestli si smí pořídit slepice.
Tak jsem si říkal, to je asi dobráček velký, ne? On. No, ale víte, co máme vajec? Je to jako... No to věřím, ale že vám možná vyhovuje to, že je takový poslušnej, ne? Není to v tom? Já jsem poslušná. Vy jste poslušná? No, myslíte si. Měl jste být na tom mým křtu, kde to Milan Uhde, který mi to křtil, tak jako tam velice hezky zahovořil, měl veliký potlesk a on právě říkal, ta Marta, jak se umí podřídit. Oni vlastně v tom věku, ty ženy, už se moc ona s ním jela i do toho Ruska. Ano, to je pravda. Když si to přál, ačkoliv už tam byla, věděla, do čeho jde, tak vidí jinak. Ale to je pravda. Jeho sen byl je do Petrohradu, no. Že jo? A vy jste tam s ním jela, přesto, no. Že jste ho varovala. A popisujete tam, že se odehrálo, co jste čekala, že jo? No. Ale řekněte mi, když jste byla ve Francii, bez francouzštiny, dům, to měl být jak co, na léto nebo na dovolenou? Já jsem dávala i přátelům klíče. No, jo, a jak kdo jste tam chtěl jít? Tady, až když jste poznala Joela? Až když jsem poznala Joela a když jsem zjistila, že nemůžu vlastně zároveň pokračovat ve své práci v Praze a zároveň žít ve Francii s mužem svých snů a budovat barák, no. Takže jsem tak postupně, já jsem jezdívala do Prahy třeba 6x do roka. Mm-hmm. Víte, častěji si. Ano, ano. A teď? No a teďko jako po těch všech mých nemocech, co jsem prodělala, tak letos jsme tu po druhý, sice 2 měsíce, mm-hmm. Ale teprve po druhý a děti jezdí pěkně za náma. Děti za váma. Hmm. No, ale a Joel, co říká Praze? Miluje jí. Jo. No. Český patriot. On je český patriot? No jo. A to vy mu popisujete, nebo on rozumí? No, tak za ty roky on už asi trošku rozumí, ne? Jako spoustě věcí, takový jako malý pivo, prosím, zaplatím, prosím. Ale je nebezpečný v tom, že když si něco povídáme, tak on už aspoň chytí, o čem je řeč. O čem to zhruba je. A oni asi moc neznají. No, on tam jezdil, no já ho tam právě popularizuju tak trošku. No, on tam by měl být v Paříži a pořád jezdil přece do té Bretaně a dokonce uvažoval, že se tam jako přestěhuje natrvalo. Mm-hmm. No a víte, já s tou mojí chabou francouzštinou já nemůžu dělat literární salony. No, já se vyjádřím všecko, co potřebuju. Jo. To jich byla úplně hluchá, abych to nenaslechla, mm-hmm. Tu řeč. Vyjádřím všecko, ale často nerozumím úplně přesně odpovědi. Odpovědi. Kulovanost. Ne, ale vy tam popisujete, že máte strachy, když se váma někdo jede, tak jaký má auto. No to. Že ale... jste z toho nervózní, protože no, jste protože s tím prožila. No, protože vždycky bourají jako ty Češi dost často. No, protože ty auta, teďko už se to zlepšilo. Jo. Já myslím, že už v Čechách všichni mají kvalitní vozy, ale v těch dobách před těma 10 lety, jako kdo se vypravil, tak se neuvědomoval, že dojet z Prahy nebo z Brna až do Bretaně. Z Prahy, dejme tomu. Z Prahy. Z Mikulova. No to až může jet okolo Brna. Až do Bretaně. Není jako je do Benešova. Nebo do Brna. Nebo do Brna. Že tam mu ten křáv ještě jakž tak dohrká. Ano. No. V Brně to ještě obdivuju a fotěj to a tak. Ale dojet s tím, takže skoro všichni naši známí s těmahle křápama. Toma. Teda končí v Metách nebo v Remeši, jo. Jo. A to je půlka, jako to je půlka. No to je jako z Prahy do těch Met, to je jako přes celou Českou republiku. Publiku, ano. Ale cesta k nám je tam půlka. Ano. To jste v polovičce. Ano. Že ještě jednou tolik. Tolik. A ty auta to nevydrží. No ale vy jste s tím měla pak starosti teda vy. No jistě, protože tam musíme telefonovat, schánět jim opravu a tak. Vyřizovat to všecko. No. A oni, jestli jsou z Mikulova, tak mají obzvlášť nějaký požadavky, ne? No, to je pravda. No ale na druhou stranu, já myslím, že, nebo znáte někoho, kdo má takový příběh jako vy, že by tak si změnil život tak razantně a vlastně šťastně? Neznám, ale jako mě to hlavně nepřišlo razantní. Ono to tak vzniklo. Já nevím, jestli to znáte ze svého životního, ale jděte. Já jsem tady pořád v Praze zatím. No dobře, ale... jako, ale povzbudilo mě to ten váš příběh. Člověk nechá věcem volný průběh. Ten osud ho sám někam zavede, no. No osud, ano. Nechávala jste si někdy věštit karty nebo něco? No jo, a tam to právě v nich není vůbec. Tam nebylo tohle? Ani v tom horoskopu. Čeká vás veliká ne. cesta? Ne. Nový partner, štěstí, ne. životní ideál? Ne, vůbec.
Jo, takhle. Pustíme si hudbu a to, no. Pustíte si co? No, takový epikurici. Hudbu. Jo, hudbu, polena praskají, on má vepřo, knedlo, zelo. Ne, to ne. Knedlo nerad. Těm je štve. Jo. No. A tak to je krásný život. No, teď já to říkám pořád. No, no. Já vám to věřím. I podle té knížky teď se mě přesvědčila definitivně. Nebo on všechny české jídla jí, jako? On je hodnej, no. Ale? No. Zkuste mu dát někdy něco nejedlýho a jestli to sní, tak je hodnej. On to jí z lásky, že je to od vás? Ne. Ne? Ne, ne. Ne? Ne, úplně všechno. A rozčílil se někdy? Jo. Za těch 12 let. Stalo se, jo. Asi tak třikrát prásknul dveřma. A co se dělo? No. Co se dělo? To jsem mu právě vyčetla. Ty ponožky? Že... Ne, to chlapům nikdy nevyčítám. Ne? Ne. Prosím vás, to... můžu ještě mluvit, když tak to vystřeně. To totiž moje matka, já jsem nechodila k mamince plakat, já, když jsem byla ještě v prvním manželství, ona chodila plakat ke mně. A to vždycky, já přilítnu z práce do čtvrtého patra, nákup, čo, a vařím třem hladovým krkům a můj otec volá. Marto, prosím tě, vyslechni mě. Tak já takhle to, tady smažím dětem ty bramboráky. A v tom zvoní matka, vždycky přišla v černém. Mohla bych u vás spát. Já říkám, dobře, mami. A mezi tím už vím od toho otce, tu jeho verzi toho příběhu. Ano, toho příběhu. Že skandál byl proto, že zapomněl v koupelně špinavý ponožky a slipy. Ježi. A tahle zkušenost mě stačila na celý život. A žádnému chlapovi jsem to nikdy, teda ani no svým synům, ani dvěma manželům, to prostě seberu a vůbec nad tím nedumám. No ale tím jste trošku odešla od toho, kdy se teda rozčílil asi třikrát a to jednou. No já vám, jestli to nepamatuju, už je to dlouho. Víte, co je zvláštní, co jsem si tuhle uvědomila? No mě by zajímalo, kdy se rozčílil. Ne, já se to nevzpomenu. Mně si nevzpomenete ani. Já vám povím proč. Ne, já mám zvláštní vlastnost, že z minulosti, já si uchovávám jenom ty příjemný zážitky. Já nevím, čím to je, to jde nějak automaticky. No tak to je taková prostě, ochrana. No, to máme nějakou, všichni trochu, jo, někdo to má silnější. Já si to prostě nějaký, jako kvůli čemu jsme se hádali, nebo co se stalo, nebo to, já si to nepamatuju. No ale já myslel, že máte nějaký takový území, kde víte, že to je trošku ohnivější. No, jak to někdy mývají partneři. Ale prosím vás, teď už nám bude 70, to nemáme, už nemáme. Ale je to krásný, ne? No je to báječný právě, protože už jak člověk zestárne, je tolerantnější. Vy jste teda mladou, že jo? Kolik je vám? No, ne, jak říká pan Sobotka, slušnej věk, nebo slušnej věk. On má slušnej věk asi do 30. 28 nebo, to je ten mladý člověk. Ale lžou jak starý teda. No. Jak zkušený. No ne, ale tak to štěstí je jedno, kdy přijde. Hlavně, když přijde, ne? No, já bych to každému přála, ale víte, na druhou stranu si myslím, že štěstí nikdy jako nepřichází. Štěstí musíte se naučit vnímat. To jako umět být šťastný. Vemte si, kolik lidí má všechno. A stejně nikdy nebudou spokojeni. To je pravda. Jo, takže to je určitá dispozice. Bych řekla i k tomu umět být šťastný, určitá dispozice k tomu umět milovat někoho, ale opravdu milovat. A ten scénář se vám taky píšou ty dvě dámy, nebo si to tak děláte sama? Tak většinou ty dvě dámy. Ty dvě dámy. A třeba ta angličtina, tahle ta ojedinělá, koho to byl nápad? Pro Čechy taková přijatelná. No právě, no. No. Tak to je takový oblíbený u nás v Česku mít tuhle English. No, tuhle English. Ale kdo to vymyslel, že se tam používá tahle ta angličtina? Myslíte v té talk show nebo v tom... No vůbec, vždycky to... máte tu angličtinu, že jo? No, tak to začalo v tom klipu, že jo? V tom klipu, no, no, no. V tom prvním no. videoklipu to začalo a je to docela oblíbený, tak jsme se toho drželi dál. A tam to vzniklo spontánně jak, nebo to byl koncept? Tam to vzniklo v tom videoklipu, myslíte? No? No, tak to bylo už udělaný tak. To byl takový koncept? Jakože koncept, ano.
No a tak teď, když vy studujete herectví, co tomu říkají ve škole? Dobrý. Jo? Jak kdo? Jak kdo? Někomu se to nelíbí? Tak ne, že vyloženě nelíbí, ale jsou tam třeba fanoušci, pak jsou ti, co jim je to jedno, tak různě. No, ty, co jim je to jedno, dělají, že jim je to jedno. Ale třeba taky trošku záviděj, těch bývá hodně. No. Co kluci? Kluci? Co líbí klukům, ne? No, nevím, oni to o mě úplně neví. Co neví? Tak já jako, takhle, že to dělá? Já takhle nevypadám úplně normálně. Takhle? No, to ne. No a tuším, jak asi vypadáte úplně normálně. Jo. Jsem už jednu namalovanou ženu viděl. No, tak mě moc lidi nepoznávají, takže to o mě moc lidí neví. No ne, ale já myslím, jestli se to klukům líbí, jako to, co děláte, a samozřejmě to někdy vyvolává i určitou přitažlivost pro ty kluky, že? Ta hloupost. Že? Ne, hloupost, tak na vás tak je to vidět, ano, to ano. Že jste talentovaná opravdu. Myslíte? No, kdybych to nemyslel, abych to neřekl. No já nevím, tak... No ne, tak to muže někdy přitahuje, že jo? Někdy žena, ano, někdy ano. No tak jak se to projevuje ve vašem případě? Jakože jestli přitahuji nějaké muže. Ne, přitahujete doslova, že byste jaksi tahala, ale jestli jste zpozorovala třeba, že u mužů vyvoláváte trošku větší pozornost, než předtím, když jste dělala tady, než jste začala dělat Nikolu Tučkovou. Jo, to asi ne. Dáváte se na to nějak pozor? Sledujete to vůbec, co se kolem vás děje? Jo, tak trošku. Trochu? Trošku, jo, když je čas. A co tomu říkají doma? Doma mi fandí, jim to přijde vtipný. No, to je vtipný. A doma znamená tatínek, maminka? No, sestra. Sestra. To je teda mimo ČR. Sestra je mimo ČR. Ano, ta to propaguje v Anglii. Aha. No a třeba, když jste jela do těch varů, tak jak jste to dělali? Vy jste tam přijeli a dělali jste to jako úplně autenticky, nebo jste řekli, my tady natáčíme takovou naší no, figurku? Tam to byla taková improvizace. Improvizace. Mně se líbilo, že vy jste tam někde byla, kde se lidi učili dabovat nebo prohlíželi si dabování, že jo? No, taky tam byl no. Pan Podhurský. Podhurský to tam byl a ukazovali si, jak se dabuje, a vy jste začala dabovat někoho do angličtiny, že jo? No, já jsem tam měla dabovat v češtině, ale my jsme právě střihli tu angličtinu. Což ho trošku pohoršilo. To ho rozrušilo. Trošku. A to mě na tom baví právě. No, nás taky. No a pak se mi líbilo, jak jste mluvila o těch filmech, že jsou vlastně zdebilní, no že ne, kromě Babovřesky a tohle. No ne, ty dokumenty se Niky moc nelíbí, protože jsou nudný, pač tam jsou titulky, že jo? Titulky, no. Když no, to no. Člověk čte, tak se nemůže soustředit na obraz. To, ano. No, to je celkem no, to jsem, ano, to se mi líbilo, no, no. Ale tak ta postava tý Nicole, ta vlastně už má takový svůj grunt, že jo? Určitě. A baví vás to? Baví, je to sranda. To sranda.